Ježíš Maria, kariéra se rozjíždí buď to sama, anebo nikdy. A buď to člověk nějakým způsobem se snaží o to, aby se mu něco povedlo a vyjde to, anebo to prostě nejde. Já to ani moc neberu, jako že se nějak rozbíhá ta kariéra. Prostě přijdou určité příležitosti, které člověk buď to využije, nebo ne, a pak na to se nabalují další možnosti. Tak to je asi jediná odpověď. No, bylo toho určitě více v životě. Já si myslím, že jako v profesní oblasti asi nějak nic speciálního, ale spíš tak nějak v té manažerské části i v mé vlastní kariéry tam nějaké ty nedostatky určitě byly, ale konkrétně to je těžko můžu říct. Nejlepší radu to mi dal můj profesor Klíma, který byl profesorem na Akademii muzických umění v Praze, jsem se ho ptal, jsem měl nějakou možnost ještě jako student dirigovat nějaký malý soubor, jsem se ho ptal, jestli to mám dirigovat. On říká, víš co, cokoliv, ať to je třeba z jeden harmonikář, nebo pět lidí, nebo kvartet, nebo šest zpěváků, cokoliv můžeš dirigovat, diriguj, protože na všem se něco můžeš naučit, a měl naprosto pravdu. Na začátku své kariéry asi to, že se mám chytit nějaké dobré agentury, protože ty dobré agentury dneska znamenají v podstatě všechno a rozhodují nebo dosazují dirigenty do těch nejlepších míst. A kdo získá spolupráci s dobrou agenturou, tak má hodně věcí mnohem lehčích. Tak pokud se týká zpěváků, tak první věc je, že základ je začít co nejrychleji být v praxi. A to je to, z toho se týká, to je to samé, jak jsem říkal o tom profesorovi Klímovi, prostě jakákoliv je možnost, tak se má toho chytit a má to dělat. Hlavní věc je nepřecenit své síly, zejména u zpěváků, aby se nedostávali příliš do dramatického repertoáru moc brzo, protože zpátky cesta obvykle už nevede a je lepší, když ten zpěvák začne s lyričtějším oborem a postupně, jak se ten hlas vyvíjí, tak postupně se dostává do těch těžších a náročnějších rolí. Tak určitě houževnatost, musí úžasně zpívat, musí výborně vypadat, musí být dobře naučen, jo, to je velice důležité, protože dneska ne všichni to berou podle toho, jak dospívá, ale taky hlavně podle toho režiséry si vybírají, jak vypadá a tak. A musí být ochoten nechat dělat ze sebou úplně všechno. To je velice důležitý, protože dneska je ta profese tak náročná a ta konkurence je tak obrovská, že ty lidi prostě musí všechno zvládnout a všechno zkusnout, jo? Aby se jim ta role vůbec dala, aby se vůbec dostali do nějaké pozice, ve které můžou svoji profesi dělat.